vlastně v DRT může být dummy, takže v DRT je dummy nebo USPčko. Jako já tam jdu, jestli tam je na 100%, že tam je buď dummy nebo USPčko, tak to se tam potom vyplatí padat. Jako jestli tam na 100% dummy nebo USPčko. To je potom worthy tam padat. V DRT je 100% vždy, ok, tak jdem do DRT. A kde bývají, ještě četek, kde bývají? Ok, tady je vánoční stromek, kurva, škoda, že mám landing na něj. Já nebudu házet granáty, ještě zabiju toho bota. Je tam krysa. Ty pičo. Oh, to! Terminátor! A GG bro, GG, Terminátore. GG. Oh, on mi ho koupil! To je díky, že jsi mě sejmnul goldy, kamarádičku. Počkej, kapsy. Hned se odmutnu. A... maso! Kurva, se nedá prohodit! Piči. Piju. To je jak dobrý? Ono mi to jako takhle označí, jo? Tak to je dobrý jak svině. OK, tak to je dobrá holy shit, to je legit god zbraň. Kolik to dává? 20? Co? OK, to je dobrá zbraň jak svině. Kurva, nemám bounce pad. Ne, on se healuje, tak pičus. Dobrá, mi čocnek. Počkej, já si ukážu tohle spéčko. Čum. A jo. A tím rozjebu legit. Kurva. Kamo, to ti mrdá, ne? Přestaň krenkovat, piče. To je typek, co hrábo, ale ty tam boxuje. A to je granátomet. Takže to je taky vál něco mytický. Oh, piči. Očekuj v ní. Na Xbarce, já jsem myslí, že jsem ho neviděl, nebo takhle. A, GG, přebíš, bro. Je mi líto. Ježiš, taková sračka ta brokovnice. Střelí jednou a netrefí se, jak je dead, no. No, on hlavně ještě vystřelil na dálku, mental. Kam asi taky včera dostal raketu všeho, ale tak to za něj nežaný na ruské. Oh, easy, clutch. Dostal z bomby pecky. Termální vize, predátor. Pičo, koukl bych kámo na to. Veco, co versus predátor. Jestli mi dá něco snipe, ty pičo. Exploit! A, on to držel tu zeď. A stejně jsem tam proběhl. Nevadí. Čo, jdeš do práce? Označil jsem si svoji oběť a zneškodnil! Haha! Dík, dělat 200 bitů a zase bablu, dík. Dík za 3 měsíce, bro. Kam na co ten týpek čeká do prdela? Headshot snipe. Tak na. Kamo, aha, OK. A jo, však... hrám season 4 dneska, jsem na to měl. Nový odznak po ok. Piči. Ale už kurva. A, jíze. Bohužel USPčko je lepší než cokoliv. Vole, dík za 100 bitů, ale dík za ty bity a za toho saba. Díky moc, šefe. Díky. Dík! Tam snipe, on je někdo za mnou ještě. Ježiš, on to drží na jednom. Pojďte hack train. Rain daddy. Já nevím, jak to s tím hype trainem.
Co předtím byly tři sabě a nespostil se. To je prdel číst komentáře pod to. Pod Dominik Ferim, vole, příspěvkama. To je piči. Nik byla zase tu, let's go. Bang, bang. Zničím OSPčkem. Yes. OK, last. Jo, takhle to musí být zajímavý, ty komenty, no. Já nemůžu dát noscope, já si dopadu toto. Vyhrají to pro mě, chcem být vo videu. OK, dík za milion bitů a za to, za soba bylo dík. Dám noscope, četá, musím si vzít tuhle broku. Teda, snipu, jinak to nejde, že? Dík, vole, dík, čau, tady se. Ale, že to god zbraň toho spačka. No, jakoby vidím jenom boty, ale kde se schovává? Tady je. Označíme si ho. Na tryhardi. Nechci dělat noskou, bro. OK, imagine, že prohrajete na Bloom proti USPčku, tak to je insane ovšem. Jak dlouho to vydrží marknutý? To je docela dlouho. Holy shit, actually, hodně dlouho. To asi nevejstnu matro, co? No to nevím, jsem dám mozku. Tenhle týpeček docela chce toho vina. Ježiš. No tak. Tenhle týpek chce toho, ne týho vina. Může se mi prosím položit ten bounce pad, já vím, že ta hra je totální sračka, ale prosím, funguj. Au! Dej mu vina. A dám mu vina, čemu jak to svetí. Jitter click! To tam začalo klikat. Tě tím rozjebu, já ti přísahám. GG, USPčko jsem ho rozjebal, unlucky bro. Unlucky, exotické USP, GG.